vás u dalšího dílu ze světa kouzel a my, dva mladí magici, vás teď vítáme, Kuba Myšín, Pavel Dolejška, a jsme velmi rádi, že tady s vámi zase můžeme u těchto obrazovek, ať už mobilních nebo počítačových, anebo i třeba televizních, protože jste nedopouštíte přes chytrou televizi, můžeme být. Ale to je ta moderní doba, že jo, já ještě nemám chytrou televizi. Já třeba už, jo. Dáš také mobil, až ping a už to YouTube fakt třeba jedeš, jako by to, a to je fakt dobré, no. To je dobré. Nicméně my jsme dneska jako o kouzlech. Přesně, jsme tady o kouzlech. A jsme tady taky o té brigádě, kterou jsme nakousli na konci minulého dílu. Ty jsi to ještě pořád nevzal, Kubo. Já jsi to ještě nevzal. Tak já to bavu. Nemám čas, není čas. Já sám stavím za balet na malý kůže. Kdyby byl čas, tak nehledáme. Přesně, protože jsme tam byli my dva. A vlastně bychom si to užívali. Přesně. Ale ten čas úplně není. No. Takže nicméně pro to hledáme. Přesně tak, takže stále je tam pozice toho prodavače vlastně v triku, kde to obnáší to, jak obsluhu skladu, prodej, ukázku rekvizit, komunikaci s zákazníkama, odesílání. A ty benefity jsou, že si můžete některé kouzla dostat. Přesně. Můžete některá kouzla dostat s velkou slevou. Můžete některá kouzla si půjčit a natrénovat. Můžete si trénovat v prodejně, můžete trénovat ty živé ukázky před těma lidma, co chodí. Přesně tak, a prostě žít svůj magický sen. Takže pokud vás to zaujalo, napište na Dokonalý trik na Facebook. Nebo zavolejte Facebook, na Dokonalý trik, přesně. Nebo cokoliv. Tak, cokoliv. A to máme, je to pryč. Je a to pryč. My tady dneska máme zase dvě zbrusnový recenze. Samozřejmě jedna bude dneska hlavně nekaretního. Jedna bude nekaretního, taková vizuální věc. Vizuální drobnůstka. Přesně tak. Jakož jí doporučuje i Rick Wax, což mnozí víte, že je známý americký kouzelník, hlavně jako YouTube kouzelník, tak možná to není vůbec špatné kouzlo. A druhá... A máme tady potom karetní, na to se velmi těším, je to taková ukázka, jak můžete podvádět v pokru. Takže přátelé, už se nechme zbytečně od toho nějakým způsobem zdržovat a jdeme na to. Jakož tady vidím, že Pavel drží jako nebezpečnou věc, což je zapalovač, tak by mě zajímalo, co to bude. Nebezpečná věc pro malé chlapce, jako si ty, Kubo. Ukáž. Zapalovač známe, víme, fungujeme. Nicméně, když se někomu nelíbí tenhle ten konkrétní design... To se mi vůbec nelíbí, hlavně ta reklama. Právě. Tak stačí takhle vzít a pomalým způsobem, dobře to sleduj, pomalým způsobem, takhle, vidíš, celou dobu ho máš pod kontrolou, tak foukni. Aha, tady se podíváme. No jo, tohle dladivý s tím ohněm, že jo, ta červená. Krásně si nám ten zapalovač přebarvil. A tohle byl Color Changing Lighter od produkce Vernet. A přímo je to produkt od Fantasio. Tak jste právě viděli skvělou přeměnu barvy zapalovače. Bylo to brilantní. Jo. Jak Pavel říkal, tak je to produkt od Fantasia, což je legendární kouzelník jevišní, který proslavil zejména třeba ty mizející hole a svíčky, ano, objevující se, ano, je to vlastně, dá se říct, nejlepší značka tohoto produktu vůbec na světě, s obrovskou historií. Přesně tak, a třeba takový Lance Barton, jestli ho znáte, tak potom na tom postavil prakticky ty svoje jevišní akty, kdy s holubicema v kombinaci se svíčkama, s hůlkama udělal opravdu nádherné a taková... Já myslím, že je jedno z nejlepších čísel vůbec na světě. To si někdy pusté, že jo? To rovnou můžeme udělat jako malou reklamu. Běžte na YouTube a napište si do vyhledávacího okýnka Lance Barton, píše to Lance Burton, pomlčka FISM Act, F-I-S-M Act. A to jakoby, to je tak elegantní magie, že to podle mě jako... To nikdy už nikdo jako ne to, a byl to kouzelník, který měl desítky let ve Vegas jednu z nejvíc prodávaných show, a ta show tam byla víc navštěvovaná než třeba David Copperfield, takže je vidět takové toto kouzelníka, obrovská legenda, a já jsem si to mnoho let to pouštěl jako takový večerníček, protože to je pasta pravči. Takže přesně tady to je takový ten rychlý vizuální krátký trik, jenom tak na... Takový ten výplňkový, jak řekněme. Výplňku, když máte prostě dostanete zapalovač. V téhleté krabičce. Dáte na zapalovač, lusknete a najednou zase. Tak, a teď tady můžete vidět, že teď je to bílá barva, předtím to byla červená, a to je přesně, jak vám to přijde, přijdou vám obě možnosti a můžete si vybrat, jestli chcete do červené, do bílé. A
takovou rutinu, kterou si s tím vytvoříte, to samozřejmě záleží na vás. Můžete to k tomu objevovat šátek, on to tak dělá. Ano, tam se můžete objevat šátek v tom nebo něco. Nicméně je to taková základní rutina, co jste viděli, ale zase hezká, protože jako protlačíte do ruka, když vyndává, tak už máte prázdný ruce, bez rukáv, bez ničeho. Vypadá to docela elegantně. Takže to je to. Obsah balení, teda jak řekl Kuba, je tahle krabička. V té krabičce jsou dva gimmicky na bílou a černou barvu. Jasně. A není součástí toho ten samotný zapalovač. Zapalovač si musíte vyjasnit sami. Oni tomu v Americe říkají Bic zapalovač. My v Čechách bychom řekli, že to je ten nejlevnější zapalovač, který koupíte, klasický škrtací. Dělá se v různých prostě barvách, většinou třeba zelený, průhledný a růžový, průhledný a tak. A tenhle ten zapalovač koupíte v trafice, ve stánku, v tabáku asi za 15 Kč prostě, jakoby, jo. Je to na tenhle ten nejvíc, dá se říct, používaný zapalovač na světě. Jednorázovej skoro. On se dá plnit, ale kamínek a tohle, to nemá co měnit. Přesně tak, takže balení obsahuje možnost změnit na tenhle nebo ten, zapalovač tam není. Šátek, který tady je třeba nakreslený, tady máte zadu nakreslený tam taky není. Návod, který nemůžu ukazovat, ale ten tam taky není. Mají ho tam jakoby návod, ale není tam, není takže tam. Si budete muset připomínat. Musíte jako doplnit sám, buď bílý nebo červený. Pokud chcete, mě třeba přijde zajímavý, pokud děláte třeba mentalismus a víte nějaký způsob, ať už třeba budete to mít na kartičkách, nebo třeba budete mít nějaký barevný žetonky, anebo jenom ústně, když umíte vnucovat takovýma těma různými, zkrátka jsou na to techniky, že jo? Třeba červenou barvu, ano. A vydáte zapalováč, který není, jasně, a řekněte nějakou barvu, a řekne barvu, musíte jít dohnat tam, aby řekli třeba tu červenou, musíte zapakovat. A třeba to je, třeba můžete tak. Můžete to prostě trošku tu rutinu jakoby okošatit, obohatit. Přesně tak, a nebo máte červený, přebarvíte ho do bílého, vydáte ten čátek, zapalujete pryč a s tím šátkem třeba kouzlíte. Jasně. Že jo, samozřejmě jako prostě variant, víte, jak to je mnoho a mnoho. Ale je to na to, aby se to zařadilo do nějakého aktu. Do nějakého aktu, jo, nebo jenom jako prelout mezi něčím, když děláte karetní trik a děláte něco, kde kartu opalujete, tak tam to můžete přebalit. Ale přesně, dál. Přesně jak říká Pavel, je důležitý tyhle ty triky aplikovat na něco, co už jako je. Jo, je nesmysl v tomhle tom případě ten efekt nemá. Je tak zapytal, zapalit, změnit, ale se dá pryč, jako to nedává logiku a samozřejmě pak ty lidi, jak co si můžou myslet, jako že máte prostě jasně, zapalujte jim jim baru prostě, ale no, jasně, no. Nedává to smysl, tyhle triky prostě sami o sobě vypadají jako jednoduchý, oni jsou, je to takový primitivní trik, ale když je dobře prostě zvolený do série, přesně, tak je to takový úplně. Co se nedá, tak nedá se pak tenhle ten finální přebarvený zapalač půjčit diváku, na prozkoumání to nejde, ten prostě můžete ukázat, zapálíte a skrýváte dál a jdete dál. Jasně. Jednoduchá věc, nemá si cenu o tom moc zbytečně povídat, náročnost podle toho, jako zvolíte rutinu, je tam nějaký menší jako handling, ale nic jako drastického, spíš je potřeba to naučit tak, aby to bylo plynulé, nevydávalo to žádný zvuk při tom, když dojde k tomu přebarvení. No a já si myslím, že je to velmi jako využitelná věc, protože zapalovač víme, že se používá dnes a denně v různých odvětvích. To 100%. No. Takže jako tady fakt tomu není moc co říct, jako taky to vyrobený tak, jak to je vyrobený. Je to z tvrdýho materiálu, jako nerozbije se to. Jakoby, já myslím, že to cena asi... Cena je nízká, jako... takže říkám, jako musíte k tomu mít nějakou rutinu a vědět, když máte místo, když děláte něco s zapalovačem, tak stojí za to. Vymyslet třeba, že bychom to přidali změnu zapalovače v barvu a přidat to jako ten malý efekt, zkrátka, aby vám to hezky navázalo. Takže kolik, Jakube? Tak hele, ale to se těžce hodnotí, že jo, jako. No, protože ten produkt jako je v pohodě, že jo. Ale není to zase nějaký výrazný efekt. Tak samozřejmě není to výrazný efekt, že jo, není to zase nějaký úplně jako... Jasně, high tech, že jo, jako není tam, no. Tam žádná mechanika, zase nic nemůže rozbít. No. Co myslíš, aspoň tak 70% by se to budalo dát, jo, ne? No, tak já půjdu, hele. Já půjdu na... No a řekni. 65, já jdu na 65%. 65%, Kuba, já tomu dám 67, protože 67. Každopádně pokud vidíte to použití tohodle ve své rutině, tak je to jako 100%, no, takže tak prostě. Tak, přesně. Takže pěkný trik, neurazí. Přesně. Poměrně na výkon, určitě stojí za myšlenku. Takže to byl Color Changing Lighter od produkce Fernet, ne Fernet, Kuba už Fernet Magic. A Citrus od Fantasia. No a máme tady naši druhou dnešní recenzi, nebo její poslední, a to bude tedy Gambler versus Gambler od Petra Verda,
od produkce Vanishing a já jsem zvědavý, Kubo. Tak je jakože to Gambler versus Gambler, to znamená, že musíme hrát jako Gambler versus Gambler. Tak pojďme na to. Nevím, jestli to bude dobře vidět na kameru, po případě, tak to uděláme potom víc se zoomem, ale určitě znáš Bicycly, že jo, to jsou klasické karty, se kterými, že jo, prostě se hraje poker. Oni původně jsou myšlení na poker, že jo, protože to jsou takový jako nejběžnější a používaný asi v Americe, koupíš drogy. Přesně tak. Tak. A oni, že jo, ty gem, nebo respektive ty dealeri, že jo, se říká, jako rozdávají, jak oni jsou jako docela schopní s kartama. Yes. A potom i ty hráči samotní taky si postupem zlepšují ty své techniky, aby vyhráli, je to teda podvod, když na tebe přijdou, tě vyhodí. Prostě, jasně, to je pravda. Nicméně, stačí zamíchat balíček a ty víš, který karty. Víš, znáš kombinace v pokru trošku? No, trošičku znám, nějakou flash a... Přesně, a kohal, víš, jaká je druhá nejvyšší kombinace v pokru? Flash? Je to čtveřice. Je to čtveřice, pravda. Je to čtveřice a říká se tomu pokr. Pokr. Pokr se jmenuje ta čtveřice. Jasně. A je to hned po Royal Flash. Po Royal Flash, jasně. Tak ono se tím málo kdy stane. Ale když ty lidi prostě chtějí nějaký karty, tak i ze zamíchaného balíčku oni šáhnou. Tak. A zvednou. Jasně, a takhle třeba jako. Přesně. Jo. A dokážu sejmout ke kartě, který chtějí. To není možné, ale. No tak hele, uvidíme. Takže já třeba teď sejmu a kouknu. Hele, a mám tam krále. Mám tam listovýho krále. To mi samo o sobě. To mi samo o sobě jako nic neříká. Jo, mám prostě krále, takže první jasně. Karta, ke kterou jsem sejmu. Tak já když vezmu. Tak. A teď už ten král nám začne tvořit nějakou. Že teď začneme tvořit nějakou kombinaci. No teď kdybych zkusil sejmout po druhý. Hele, teď tam mám druhýho krále. Teď tam máme krále károvýho. To znamená, teď už máme dvojici, což není jakoby špatná kombinace v pokru, že jo? Řekněme si, že dvojice už, je to teda nejzákladnější kombinace, ale... Ne, už máš něco, v ruce. Přesně, už mám aspoň něco v ruce, takže teď jsem zvědavý na třetí kartu. Hele, máme tam krále křížového, to co taky jako není špatný, že jo? Teď máme trojici a to už jakoby... To už začíná smrdět tohle. To už není tak špatné. Takže samozřejmě teď, jak jsem říkal, druhá nejvyšší je teda ten pokr, ale. Teď by to chtěl posledního krále, že? Není možný, to už nedáš, jako tohle ten bylo bejvá, velký štěstí. Ten bejvá hodně těžký, takže já si to jen takhle zamíchám. Tak. A teď vydržte palce. Máme tady tři krále. A. Dobře, tak je to eso. To nevadí, ale jo. Tak to je trochu smutný, ale. To je eso, takže když tady máme tuto kombinaci krále a eso, tak tady máme tři krále a eso. Co s tím uděláte? Tak máte trojici, že jo? To není špatný. A já jsem říkal, že vám ukážu, jak kouzelníci, nebo ne kouzelníci, ale ty dealeři, nebo gambleři, jak dokážou cheatovat. Teďka máte trojici. A když udělám takhle. Vidíš, tam vykouklo. No jasně. Tak já když takhle dostanu ty karty, tak si můžete kouknout, že tady skutečně mám... To je neuvěřitelný. Že jo? Kam zmizeli? To je ale neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Tak. Takže máš čtveřici, ale. Takže máš čtveřici, 4 esa. To je co? To já celou dobu čekal, že budeš mít ty čtyři krále a ono to dopadlo úplně jinak a ještě líp? Úplně jinak. A já když lousku. Víš, jaká je nejsilnější kombinace ve hře? No... Jako... Úplně největší kombinace, kterou můžeš mít. Full House? Ne. Royal Flash. Royal Flash, promiň, zase to je nejvyšší. To je jediná... Já jsem tak zblbil, to je jediná kombinace, která by vlastně mohla moji čtveřici přebít. Já jsem stoupil tohle, protože už nechápu, jak je vůbec tohle možné. A když se podíváme. Když se podíváme, to není možný tohle. Tak tady máme krásnou Royal Flash v listech. A to byl Gambler versus Gambler od Vanishing King a Peter Ward. Tak viděli jsme teda neuvěřitelnou záležitost, protože já vám řeknu, mě to úplně rozsekalo. Jako dlouho nic. Takže Kubo, velký klobouček dolů. Děkuji. Tenhle ten skvělý trik Gambler versus Gambler od Petra Verda od společnosti Vanishing můžete koupit v dokonalém triku za 649 korun. Což mi přijde parádní cena ano. Za ten silný efekt a za to všechno, co dostanete. Ono to sice není jakoby množství těch věcí, co dostanete právě, že by si člověk řekl wow, ale. Ale ta rutina je skvělá. Bombastická. Obsah balení. Takže obsah balení. Dostanete takovouhle malou, to Vanishing Ink má takový standard, má prostě klasický papírový pouzdro na DVDčko. Je tam DVDčko teda, není tam žádný link, je tam pouze DVDčko, to bych chtěl dodat, že třeba nemáte možná už možnost přenáhle DVDčka třeba. Takže na to pamatujte. Na to pamatujte a pak tady ta obálečka, ve které jsou ty potřebné gimmicky. Karetní gimmicky. Karetní gimmicky, které ale se nemohou porouchat, tak i nejsou tam žádné mechanické věci. Ne, to naprosto prostě, jak se říká, férový. Přesně tak.
To jsou dvě věci, které nikdy dostanete. Může se to zdát, že je to málo, ale jak jste viděli, ta rutina je naprosto odrovnávající. Musíte k tomu doplnit vlastní karty. Jo, přesně tak. Jakýkoliv, pozor. Jelikož ty gimmicky jsou jenom na facey, na averzovou stranu tak, karet, takže... Si máte modrý, takže takový ty, ale co mají ty standardní facey, nemůžou mít takový tak, jako nějaký specifický... Tak, standardní bílý facey a pak je vám to jedno, jaký máte back. Přesně tak. Což je super. To je super. To je naprosto super, že nemusíte se řešit, kterou verzi si, kde seženete a koupíte. Takže to je obsah, to je cena, to je krátký popis a teďka pojďme na to, jak ten trik je složitý na naučení se a předvádění, jestli má nějaký své specifika a jak se to dělalo. Tak jo, takže tím DVDčkem provází... Asi ne sám Peter Baird. Ne, ten... Joshua Jay, to znáš? Jay, ano, Joshua Jay a ten vlastně vás provází ano. Tou výukou. Ta výuka trvá, já myslím, že to video trvá kolem 20 minut jenom. Jo. Takže je to vyloženě, je tam ukázaná ta rutina celá, pak je tam ukázaný vlastně, jenom ukáže ty gimmicky, vlastně co to je za gimmicky, to jak je tam máte mít umístění v tom balíčku, no a potom jsou tam jakoby rozkouskovaný jednotlivý hmaty, který máte dělat, jakoby samostatně řešený, který vlastně vy potom poskládáte jenom za sebe, jasně, jako jasně, tu rutinu. Jako takže tam, je tam každému tomu jednohlýho hmatu je sekce věnovaná, abyste prostě nacvičili tenhle hmat. A jako jsou tam dva, tři, takže není to žádný jako extra složitý. Řekněme, že kouzelník, který kouzlí s kartama, je v pohodě, který už jakoby pokročili, tak je úplně v pohodě. Nejsou tam takové složitý věci, jako třeba Mercury Card Fold, jo, kdybyste sležel ta čtvrně, to jsou takový jedny z těch složitějších věcí. A začátečník se je poměrně rychle naučí, protože zkrátka, ten začátek, když se jímáte k těm kartám, to funguje prakticky automaticky. Mezi tím samozřejmě, málo, jo, přesně tak, uděláte paničku, něco málo, paničku, upravíte a tak pak to funguje samo. Druhá věc je ta, že vy jste viděli, já jsem třeba mezi tím míchal, mezi těma sejmutíma to nemusíte dělat, takže zkrátka nám pokládáte zpátky balíček, srovnáte, zase sejmete. A nakonec vlastně, když už mám ty čtyři karty v ruce a mění se, tak tam děláte jenom dvě různé techniky vlastně kary. Jedna z nich je prostě fakt jakoby jednoduchý a tam jde jenom o to najít si to správný úhel, abyste si to zakryli rukama. Říkám to správně, jako to není to technicky není to technicky špatně, ale je to jenom stoupnout si před zrcadlo a najít si jak to dělat, abyste kryl ten pohyb, co se tam něco udělá. Ale ten pohyb sám o sobě je prostě jednoduchý. A druhý, co se to je u těch S, když jsem je rozhrnul, tomu se říká Ascanio spread, který jakoby může chvilku zabrat, ale prostě není to fakt nic těžkýho, je to jenom od cviku, ale jakoby není to těžké hmát zkrátka. Tak to je jediné, co se budete muset naučit. Jasně. No, to jsou hmaty. To jsou hmaty, přesně a tak. A pak už po hmatech ti nebrání nic, protože pak už jedeš rutinu, kterou je potřeba si zažít, aby člověk věděl. Přesně tak. A jede. Reset tam je nějakým způsobem složitý, to je potřeba si ty karty asi jakoby... Reset jako přesně, reset není složitý, tak je to pět karet. Jasně. Takže si musíte zařadit pět karet do nějakého pořadí, který ale jako si zapamatuje, to si zapamatujete. A vrátit to do balíčku. Asteredy znova. Asteredy znova. Co samozřejmě nekončíte úplně čistý, samozřejmě, že vám zůstanou ty karty, které jsou ty gimmicky. To znamená, že nemůžete dávat proskoumat diváku. Ale na to tady Kuba říkal krásný řešení, ty si řekni kapsičku a já si řeknu to druhý. Kapsičku? No, jakože si to vám ještě... No tak samozřejmě, protože ukazujete, jakoby, že jste gambler, jakože takhle cheatujete a že prostě vám to nevyšlo, proměnil jste to ve 4S a čím byste tam mohli přebít? Už jenom Royal Flash. Prd? Uděláte zase prd? A uděláte tam krásnou Royal Flash. A v tu chvíli řeknete, tohleto je moje šťastná Royal Flash, která už mi vyhrála spoustu prostě pokrovej her. Jasně. A proto ji vždycky nosím tady u srdíčka a dáte ji pryč. A nikdo nechce nic, jasně, protože to vaše oblíbená a v tomhle případě jste čistý. A nebo moje oblíbená rutina, kterou, nebo záležitost, kterou dělám na change, máte nějakou rekvizitu, která vám umí jako něco changenout, ať už je to nějaká malinká plastová Emma krabice s překlapávačkou. Jasně, ale třeba teď konkrétně jsou takový ty peněženky. A vy nosíte, normálně jsou takový ty futrály vlastně na karty, které jsou jako to je podobné. Takže vy to jakoby vemete, to jakoby zhrnete, šoupnete to dovnitř, zaklapnete. A pak vlastně dojde k tomu change, kde máte druhou sadu. A necháte to lidi na slova, a kdyby někdo chtěl vidět. Tak to úplně otevřete v pohodě a vyndáváte, ona už je prázdná a vyndáváte ty, co máte půjčit.
tam dáváte peněženku nebo necháte na stole, prostě pohoda a tím pádem to vyhypujete tam, kam potřebujete. Takže zkrátka, hned jak skončí ta change, tak v tu chvíli nemůže zkontrolovat ty karty, ale takovýhle má dvěma úplně v pohodě způsobem a asi to z toho jde vyjet. Takže já myslím, že prakticky je to taky hodně, je potřeba to dělat asi nějakým způsobem nad stolem, aby člověk neměl nikoho pod sebou. Určitě, určitě, nesmíme pod sebou. To je důležité, takže jako doporučoval bych to dělat někde na stole prostě. Ono i tím, že to je demonstrace pokru, tak se nabízí to, že to děláte u stolu jako míchání. A musím říct, že třeba Pavlovi, když jsem to ukázal, jsem mu schválně neříkal, o co jde ze začátku, tak docela bych řekl, že se tě líbilo jako. Fakt jsem jako čuměl, se dá říct. Říkám, hodně lidí čeká, že se změní třeba, vy máte ty tři krále a ESO, že to poslední ESO změníte na krále. To třeba lidi očekávají. Ale vy změníte tři krále v ESO a máte jenom 4 ESO a to je už pro ně zabijácky. A už že to a oni myslí, že je konec. A potom hezky, ale po jedné kartě, žádný dvojitý karty. Prostě to 4 ESO jenom objevíte 5 karet. Samostatně hezky hodíte celý Royal Flash krás. Royal Flash prostě. No. A to fakt jakoby lidi jenom koukají prostě. Když vás to jako nezničí, tak ten konec 100%. Přesně, ten konec, mě třeba zničil fakt až ten konec. Jo, mě taky, mě ten konec taky úplně. Já jsem to nečekal, že takže jako. Takže fakt je to pěkný. Já tenhle trik musím vřele doporučit. Určitě. Maximálně. Já taky, 100%. A i stojí jako za naučení několika málo hmatů. Spousta kouzelníků takový. Ty demonstrace pokroví, kdy třeba různě se rozdává a pak jeden má Royal Flash jako s divákem, víš co myslím, tak to je v hrozně moc repertoárech karetních kouzelníků. A tohle bych řekl, že pokud chcete mít nějakou pokrovou demonstraci, která není až tak náročná, ale jako je obrovský šokující, což je, tak si myslím, že tohle je jedno z nejlepších řešení, které prostě můžete udělat, pokud to budete používat. 100%. Tak. Pojďme hodnotit, já myslím, že teď už je to na snadě, řekli jsme snad úplně všechno, co se říct o tomhle tom v krátkosti dá, tak Kubo, ty jako autor nadřečení tohohle triku. Ale tak jako všechno jsme řekli, takže já už to tady nebudu dál protahovat, myslím si, že to je fakt skvělej trik s kartama, skvělej prostě. Takže já tomu dám 93%, co si myslím, že si zaslouží, kvůli tomu, že na konci třeba nekončíte čistý, jasný, tak abych si něco s ním. Já tomu dávám, počkám jenom chvilku, abych vstřebal tvojich 93%. Já tomu dám o malinko míň, ale jenom fakt lehoučce, protože rád vždycky zůstávám trošku na zemi. Nicméně ten trik mě uchvátil a jakož je to trik s matem, tak i ty procenta ukážu, a já jsem toho úplně velký příznivec, tak i ty procenta ukážu, jak moc mě to jako zaujalo. Takže já tomu dávám 90%, protože je to fakt trik, který se řadí mezi nějakou top 10. Super trik. A teď musím říct, že ze všech těch dílů, tak tohle je karetní trik, který mu Pavel dal asi nejvíc hodnocení. To je pravda. Z karetních triků. Takže teď musíte vidět, jakou to má hodnotu. Sílu. Fakt jako za ty peníze, já bych o tom vůbec jako nepřemýšlel. A Pavel třeba, který jako nemá moc rád nějaký složitější karetní hmaty, že to si řekneme, jako že si to moc nebaví. Nebaví mě to hlavně, no jasně. Tak tohle to by si jako v pohodě zvládl, že víš, že to na naučení není tak složitý, že by se naučení se dá a ten efekt jako pak za to výsledný fakt jako stojí. Takže profesionální kouzelník, tak co víc, no. Takže Gambler vs. Gambler od Petra Verda ze společnosti Vanishing King vám přináší ten trik, který můžete koupit v dokonalém triku za 649 korun. Já to ještě raz opaku, protože věřím, že se teďka bude nalézat v několika repertoárech vás, co nás koukáte. No a jakož to byl druhý trik, nebude poslední, tak teď už se můžeme rozloučit konečně. Tak se rozluč. Takže čágo belo. Šílenci. Magicky.